tam vidět. Jo, jde to. Tak jo. Čau lidi, moje jméno je Tony a je tu společně se mnou. Fanta. Nazdar. A Další random blog. ano, mám to další random blog. Začni. Máme za kamerou jsou nějaký nenapadní další. Ano. Ta s tím tričkem mluve, ta se tam ne. Ta s tím tričkem mluve, tak chodí s tebou. Tak, já vám Nebo ještě jednu za mě. Můžeš dát sama. Já nemůžu podat někomu snad. Ne, to druhý. Já nevím, co se s já udělám. Ale to běží. Jo, dobrý. No, takže, jak jsi slyšeli, začni ty Informace. To jsme si žádný nevysvětlili. Já možná ty povíš o Plzně a Jo. Jestli půjdu jezdit do Plzně, takže nebudu moc natáčet videa, takže se omlouvám. určitě Potřebuji mám prachy na rozšíření svýho. studia. Budeš kupovat ty kamery. Svýho. Kani dojsi si. Takže, Ale možná taky, no. prostě Fanta je takhle. A za hodinu jedu do kina. Tam To tam chodí každý teď. a tam asi půjdu taky. Já ne, já na to seru. To nemusíš jen to postačovat, no. Když to je zaslý, tak to natáčí. A mám, hlavně jsem na filmu mačku Bigera. Potom! Jakýho? Máš to vidíš? Máš tam. Bigera. Z Dubrovskýho, ale. Nějaký Čo, říkejte, máte něco? Tyho Moňa vím, Fanta vám bude určitě točit nějaký z toho vlogy, ty krátký vlogy vám bude točit. A dáváme je určitě nějak na internet. Určitě si vezmete. Ano, budou taky ovšem random vlogy z Plzně, jak tam dělám brigádu. A včera jsem byl na dobrý party, Já taky. Tři holky. trošku jsem se tam ožral. Ještě máš A vydělal jsem si kotovinu. tam ještě 300 keči. Já jsem si včera udělal krásný den večer. Rozbil si display. Ano, To je tajný. to nebylo včera, ne? Jo. Moňo! Nebyla Vidíte, to ono má taky kočku ještě. Pomalu. No, takže to byly Fantovy informace. Moje informace je to, že já o prázdninách 2 měsíce budu vám vydávat random vlogy s názvem Motivační video, kde společně tady s mojí GoPro budeme chodit běhat, do posilovny vás možná vezmu. Takže uvidíte takový jako jak prostě správný chlap má cvičí, jak se dělá břišáky, víš co. Takže tak, no. Dneska nevíde challenge, protože Fanta je ožralej. Vymyslel jsem challenge tom, počkej, co jsem říkal. Věř svým kámošovi, nebo věří svým kámošovi. To je takový jako, že si zaváželi oči a naviguje ho. A podle toho to potází, jako jestli Když si mu kámoši má nabourat tam do koše. no, tak to mi ale, tak to mi potom nevěříš, ale. Kdo si dělá co chce. Tak napadlo mě téma. Co si myslíš o tom, že sem chodí ty uprchlíci? A o těch pouštních zásavích, že jako je tady nechceme. a takhle. Postavit jezdí je postřílet. Tak to já bych zrovna tebe z toho tvýho luxusní byli vykouřil, ale narval bych tam tak 10 malých černůžků. No, 10 malých černoušků! Furt lepší, vole, ty jsi hned postřílel. Hajzole. A ne, snad. Když ji znásilnějí. Ty vole. Co bys udělal ty? Jediný, kdo tady znásilňuje někoho, což ty já. Já. Já včera s někým nespal. Polštáře. Já nevím, kdo tady včera od někoho se ožrala, neví, jestli někoho přefik nebo ne. Ne, to To tak mě poželej já, nejsem. nein. Já jsem to nedělal do plišáka, ty idiota. Co? Tak do svýho Margo. Ty! Ne, do svýho psa to dělal, do Petra. Ale jakož ty dnes si nedrží hubu a teď mám svůj chvíli času, tak já vám řeknu to, že budeš tam. 24. nebo 25. jedeme na tábor do Prdele. To už každý ví. do toho Do prostě. Srbského A takže budou vlogy, budou challenge, vezmu s sebou noťaz a To tam já. budu vám vydávat třeba jednotlivý Ty, tak a ty říkáš, že nechceš ani trénink na náš, tak držu. takže to bude takhle všechno, já se s vámi loučím, čus z Koštenus a čau. Nevím, jak se to vypíná. Ty zmrt, ty vole. Čau.